květnu roku 1942 se Heydrich už do velké míry vzdal někdejšího zanícení pro výzvednou činnost. Svůj pracovní čas zaměřoval na úsilí o získání větší moci a na likvidaci Židů v Evropě. Jeho odstranění zanechalo v protektorátě v širokém smyslu vakuum. Hitler a jeho stoupenci měli pravdu, když považovali Heydricha za nenahraditelného, protože žádný z kandidátů na úřad říšského protektora se ani zdaleka nevyznačoval podobnou kombinací osobních schopností. V Heydrichově případě je těžko mluvit o kvalitách, i kdybychom řekli, že jich využil k nesprávnému účelu. Program vyhlazování Židů ovšem mohl pokračovat nerušeně pod vedením Adolfa Eichmanna a nižších manažerů, schopných udržovat vraždící mašinérii v provozu. Eichmann se prý před koncem války vyjádřil, jak to o něm řekl jeden z jeho zástupců, že při blahém pomyšlení, že má na svědomí 5 milionů lidí, sám rád skočí do hrobu a ještě se přitom bude spokojeně smát. Řízení celého komplexu RSHA zpočátku převzal Himmler, ale později bylo předáno Kaltenbrunnerovi, zatímco Waltera Schellenberga povýšili do funkce šéfa výzvedné služby a tento úřad zastával až do konce války. Po ní ho Britové zatkli jako příslušníka zločinné organizace SS. Schellenberg řekl Britům, že v počáteční fázi byli k SS přijímáni jen ti nejlepší, což příslušníkům SS dodávalo jistý společenský punc a prestiž. Schellenberg se považoval za jednoho z těchto nejlepších Němců, kteří pak zjistili, ať už ke svému zadosti učinění či zklamání, že výzvědná služba, k níž je přijali, byla poskvrněna příslušností k organizaci, jež se zapletla do hromadného zločinu a vraždění. Hlavní úřad říšské bezpečnosti, RSHA, se do konce války vyvinul v obrovskou a komplikovanou byrokratickou mašinérii. Schellenberg o tom řekl. Pro začátečníka bylo prakticky nemožné, aby se prodral labyrintem úřadů, odborů, oddělení, sekcí, služeb a podsekcí. Někdejší nevelká lidová informační služba se nafoukla jako balon a změnila se v monstrózní bludiště, často si konkurujících úseků, což muselo vést k malé výkonnosti a chybám. Mladý právník, který svou cestu k úspěchu hledal u SS, ji tam našel tím, že se podílel na úspěších, jejichž tato organizace v určité době dosáhla. Osobně se hrál hlavní úlohu při zajetí dvou důležitých britských vyzvědačů. Vypátral bratry Whitinghoffovi, což mělo za následek rozdrcení špionážní skupiny v Německu známé jako Rudý orchestr. Navázal spojení s Alanem Dulesem, šéfem americké špionáže ve Švýcarsku, a v červenci 1944 zatkl admirála Canarise, svého starého společníka z doby, kdy se spolu projížděli na koních. Jeho posledním triumfem se stalo to, že ponoukl Himmlera, aby požádal švédského hraběte Bernadotta, aby se pokusil zprostředkovat zahájení mírových jednání se spojenci. To byly úspěchy, jimi Schellenberg argumentoval před poválečným soudem. Předtím byl zadržen ve Švédsku a předán Britům. Po několika měsících výslechů britskými vyšetřovateli v Londýně jej převedli do věznice v Landsbergu, kde v roce 1924 strávil určitý čas i sám Hitler. Během norimberského procesu byl předvolán jako svědek při projednávání případů řady válečných zločinců. Teprve poté přišel na pořad jednání jeho vlastní případ. 14. dubna 1949 jej odsoudili k mírnému trestu 6 let ztráty na svobodě, ale za 2 roky byl propuštěn vzhledem k onemocněním rakovinou a 2. dubna 1952 v Itálii zemřel. Byl pohřben v anonymním hrobě na veřejném hřbitově v Turíně. Nebylo zřejmě náhodou, že spiknutí s cílem svrhnout Hitlerův režim nabyla skutečně na intenzitě teprve poté, když Německo v roce 1943 utrpělo řadu vážných porážek. Jak už bylo řečeno dříve, měl Hitler vždycky nějaké odpůrce, ať už Heydrich a jeho Sicherheitsdienst rozehrávali nebo nerozehrávali nějaké hry. Existovali jak ve Wehrmachtu, tak mimo něj. O nejznámějších z nich bylo v posledních letech napsáno hodně. I menší jména se přes obtíže doby dochovala a dokonce unikla pozornosti gestapa.
Patřil k něm například údajný nadporučík Heinrich Schmidt, který prý spolu se dvěma dalšími letci z Luftwaffe pracoval po celá léta pro MI6. Nakonec unikli z Německa přes Severní moře v novém nočním stíhacím letounu Junkers JU-88. Schmidt byl synem bývalého tajemníka Gustava Stresemanna z někdejší výmarské vlády a tvrdí se o něm, že ve spolupráci s jinými lidmi poskytoval informace Britům ve Švýcarsku od prvních měsíců války. Říká se o něm dokonce, že se svým bombardovacím letounem typu Dornier jedné noci přistál na které si základně královského letectva, aby Britům předal balík informací. Jestliže jeho příběh, který zveřejnili mnoho let po válce, je pravdivý, pak tento pilot Luftwaffe musel být Němcem, jemuž se dařilo přelstívat Gestapo a Sicherheitsdienst po delší dobu. V každém případě se o něm později v leteckých časopisech hodně psalo, zejména o tom, jak se po akci vracel za bílého dne v doprovodu anglických Spitfireů. Takoví lidé se však na spiknutí za účelem zavraždění Hitlera nijak nepodíleli. Neměli nic společného s lidmi, kteří sice byli přesvědčeni, že Německo pod vládou nacistů je odsouzeno k zániku, ale jakoby se nemohli odhodlat k činu. Jiní příslušníci armády a aristokracie se však sami odvážně zapojili do ilegální činnosti. Avšak neuměli pracovat dosti konspirativně na to, aby zabránili gestapu a jiným tajným službám dostat se jim na stopu. Nicméně chyběl jen vlásek, aby se jejich pokus o atentát na Hitlera podařil. Do zmíněného spiknutí se zapojil jen velmi malý počet německých důstojníků. Mnohem více se jich podílelo na tzv. Rudém orchestru, velké špionážní skupině řízené z Moskvy, která prý pracovala s celou stovkou vysílaček. Ať už měl Abwehr v zahraničí sebevětší neúspěchy, musí se uznat, že v Německu a na okupovaných územích dosáhl některých pozoruhodných výsledků. Možná, že existovala šance, aby admirál Canaris vzal tuto skupinu pod svá křídla a sám ji lépe zorganizoval. Bylo by to však obtížné, protože byl sám sledován. Na druhé straně by asi nechtěl s Rudým orchestrem mít nic společného, protože ten patřil Moskvě. K této skupině však náleželi příslušníci některých nejprominentnějších německých rodin, aristokraté, kteří dlouhá léta tak či onak sloužili státu, a z nichž někteří zastávali vysoké úřady ve státní správě. Vypadá jako ironie dějin, že příslušníky této třídy naverbovali Sověti. Třeba že nepřímo. Avšak na druhé straně je pravda, že Moskva byla ochotna spolupracovat s každým, kdo jí prokázal užitek. Vedoucím Rudého orchestru byl Harold Schulze-Boysen, vnuk admirála Tirpice z někdejšího německého císařského námořnictva. Schulze-Boysen byl v předválečném Berlíně známou poněkud bohémskou postavou, jedním z oněch okázalých, trochu komických intelektuálů, kterým se zalíbilo recitovat levicovou poezii a pózovat přitom v atraktivním černém svetru s dlouhými plavými vlasy spadajícími na krk. Stejný typ bylo možno spatřit i v Londýně. Tito kavárenští revolucionáři, kteří se hlásili k programu radikální levice, ale nevstupovali do žádné politické strany. Lidé jeho typu se scházeli na večírcích, odříkávali hloupé, otřepané fráze, v nichž vychvalovali sociální a politické převraty, ale ve skutečnosti je zřejmě nebylo možné spojovat s ničím jiným, než se Zahálkou. Tito pseudorevolucionáři chrlili na sebe navzájem verše, v nichž velebili revoluci v Rusku jako slavnou událost v boji lidu za osvobození. Schulze-Boysenova matka kupodivu měla konexe, a tak když vypukla válka, umístila syna k Luftwaffe. Nikoli ovšem proto, aby válčil, ale aby seděl u psacího stolu v Göringově takzvaném výzkumném úřadu. Je možné, že by Schulze-Boysen frajera jen hrál a ve skutečnosti pracoval proti režimu? Zdá se divné, že by člověk známý svým dekadentním životním stylem a levicovými názory mohl být přijat jako zaměstnanec do takového předního úřadu nacistického gestapa, aby se tam navenek zabýval špionáží proti každé opozici. Představovalo-li to skutečně náplň jeho práce, pak působil opravdu na správném místě, aby mohl varovat osoby zabývající se protinacistickou činností, že jim hrozí nějaké nebezpečí. V našem případě podle zveřejněných informací Schulze-Boysen využíval po dobu dvou let svého privilegovaného postavení k tomu, aby združil stejně smýšlející osoby a vybudoval velkolepou výzvednou síť pracující pro Moskvu.
protože fakticky nikdy nevstoupil do komunistické strany. Zdálo se, že v Göringově štábu je bezpečný, protože by se na takové místo nikdy nedostal, kdyby ho podezírali, že v komunistické straně někdy byl. Schulze-Boysenovi vyzvědači pracovali v různých institucích Wehrmachtu a bylo možné je nalézt i na nevojenských ministerstvech. K těm posledně zmíněným patřil Arvid Harnack, synovec slavného teologa a vynikající mladý ekonom na Funkově ministerstvu hospodářství. Harnack před válkou pobýval v cizině a za pobytu ve Spojených státech amerických se seznámil s dívkou na Wisconsinské univerzitě, kterou si vzal a přivezl sebou do Německa. Dalšími spolupracovníky, jež Schulze-Boysen získal, byl Franz Seliha z Ribbentropova ministerstva zahraničí a Horst Heilmann z Goebbelsova ministerstva propagandy. Na tomto ministerstvu pracoval také jeden mladý Angličan, jehož matka byla Němka. Jeho jméno neznáme, nebyl vyzvědačem, ale četl v rozhlase anglicky Goebbelsovy zprávy pro zahraniční posluchače. Nakonec před koncem války skončil v koncentračním táboře. Jinou Schulze-Boysenovou vyzvědačkou byla hraběnka Erika von Brockdorfová, zaměstnaná na ministerstvu práce. To je několik významnějších jmen ze Schulze-Boysenovy skupiny, jež by mohla působit až do konce války, kdyby nebylo zatčení dvou sovětských vyzvědačů parašutistů, které nad Německem schodily v roce 1942. Gestapo ani Sicherheitsdienst tuto velkolepou špionážní skupinu v srdci nacistické státní správy nevypátrali. Byl to Abwehr, jenž na ně snad náhodou narazil, a protože byl povinován informovat ostatní služby, vydal se po její stopě Walter Schellenberg. Ukázalo se, že tento případ je tak rozsáhlý, že musel podniknout mnoho cest po celém Německu, i za jeho hranice. Protože oba sovětští parašutisté svá tajemství vyzradili, mnozí příslušníci Rudého orchestru brzy strádali ve vězení. Celkem z velezrady obvinili neuvěřitelný počet 75 vedoucích činitelů spiknutí. 50 z nich odsoudili k smrti, mezi nimi Schulze-Boysena a Arvida Harnacka. Mildred Harnacková, rozená Fischová a hraběnka von Brockdorfová byly odsouzeny k trestům na svobodě, ale zasáhl Hitler, který požadoval, aby je popravili. Byly tedy popraveny. Obvyklým způsobem popravy v civilních soudních případech v Německu tehdy byla gilotina. Řádné šibenice nebyly k dispozici, ale na východních územích zřídili mnoho šibenic provizorních. V případě odsouzených ze skupiny Rudý orchestr zavedli novou metodu. Byli pověšeni na řeznických hácích. Tento způsob popravy použili i v případě spiklenců Pumového atentátu. Hrozný osud těchto obětí nebylo možné položit na misku vah proti novému šéfovi Sicherheitsdienstu Walteru Schellenbergovi, když se po válce k soudu dostal jeho vlastní případ, poněvadž on plnil pouze obdobnou úlohu jako kontrašpionážní služba MI5. Himmler musel sice být s Heydrichovým nástupcem na tomto poli spokojen, avšak Sicherheitsdienst se nemohl vykázat žádnými úspěchy v boji proti západním spojencům, nýbrž jen proti různým odbojovým organizacím. Na druhé straně to také nebyl Sicherheitsdienst, komu kladli za vinu, že například nevaroval Hitlera před spojeneckou invazí v severní Africe. Když se Hitler obával, že by spojenci mohli provést invazi do Španělska, pověřil Kanarise, aby vysondoval, jaké může generál Franco mít úmysly, to jest nehodlá-li Caudillo například přejít na stranu nepřítele, jako to později učinili Italové. Částečně proto, aby oplatil Hitlerovi jeho pomoc ze španělské občanské války, vyslal Franco na ruskou frontu modrou divizi, jako součást velkého protibolševického tažení, o kterém vytrubovali do světa nacisté. Ztráty a útrapy v hrozné zimě roku 1941 a 1942 vedly k tomu, že jednotka byla v říjnu 1943 z fronty stažena. Hitlerovy snahy zlákat Franka pro účast ve všeobecné válce proti spojencům slibem, že mu pomůže získat Gibraltar, se nesetkali s úspěchem. Canaris ani Ribbentrop na lstivého Španěla příliš nezapůsobili. Sicherheitsdienst se na této záležitosti nepodílel. Potom Abwehr neupozornil Hitlera na blížící se neblahý obrat událostí v Itálii, ačkoliv tam měl skvělé styky. Pád Mussoliniho Hitlerem otřásl, třeba že si neodpustil připomenout proradnost italské povahy. Avšak admirál Canaris přece jen varoval generála polního maršála Keitla,
aby nedůvěřoval nové italské vládě generála Badoglia, která po Mussoliniho zatčení ujistila Němce, že bude pokračovat ve válce proti spojencům, když se v červenci 1943 vylodili na Sicílii a pak v září v pevninské části Itálie. Keitel varování Hitlerovi nepostoupil, protože se neshodovalo s informacemi dodanými von Ribbentropovými diplomaty z Říma. Pokud to jen šlo, nikdy nezděloval Hitlerovi nepříjemné zprávy z obavy, aby ho nerozlobil. Canaris byl dost chytrý na to, aby zapracoval na zlepšení vztahu se Sicherheitsdienstem tím, že postupoval zprávy Abwehru Schellenbergovi a pak posílal Keitlovi najednou jak zprávu Abwehru, tak vyjádření Sicherheitsdienstu. To dělal Canaris proto, aby kryl sebe i jiné, o nichž věděl, že hrají pochybnou úlohu. Muž, který v roce 1940 poznamenal k plukovníku Esterovi. Poslechněte, kolegové, nezdá se vám, že mě navádíte k něčemu, co je vlastně velezradou. Teď sám hrál nebezpečnou hru. Zde je nutno se zmínit o Alfredu Naujoksovi, který mezi tím byl už dávno od Sicherheitsdienstu propuštěn. Začátkem roku 1942 se Heydrich dověděl o Naujoksových drobnějších machinacích na černém trhu během závěrečné fáze velkých zkoušek německé armády na východní frontě. Naujoks měl mnoho důvodů, aby své pošetilosti litoval a pochopitelně cítil hořkost vůči muži, pro něhož podle svého názoru tak dobře pracoval. Poté, co ho Heydrich vyhodil, Naujoks se přidělil k jednotce zbraní SS v rámci 7. divize horských myslivců Prinz Eugen, která tehdy byla nasazena do boje proti banditům v jugoslávské divočině. Naujoks nebyl žádný pěšák a mazaně se uvelebil v zásobovacím útvaru, kde se nakonec stal šikovatelem. Koncem léta 1944 jej převelili jako náhradu ke zbytku 12. divize SS Hitlerjugend na západní frontě, ale v říjnu přeběhl k Američanům. Předtím koncem roku 1943 dostal dopis od starého kamaráda u Sicherheitsdienstu, který mu sděloval různé novinky a klepy, včetně narážky, že Sicherheitsdienst a Gestapo jsou na stopě skutečných viníků v Abwehru, včetně bělovlasého stařešiny. Plukovník Oster přišel o práci u Abwehru už dávno. Vojenský právní poradce Hans von Donány se nacházel ve vazbě. Šéf prvního oddělení Abwehru, plukovník Piekenbrock, byl také pryč. Poslušně přijal velení pluku, aby mohl být povýšen na generála. Šéf třetího oddělení, plukovník von Bentivény, měl Abwehr brzy opustit, ale jeho designovaný nástupce, plukovník Heinrich, utrpěl úraz při těžké autohavárii. Admirálovi nejstarší pomocníci, jimž nejvíce důvěřoval, ho jeden za druhým opouštěli a admirál věděl, že Sicherheitsdienst a Gestapo už kolem něho svírají kruh. Je pravda, že Canaris po roce 1940 začal různými drobnými obstrukcemi pracovat proti Hitlerovým zájmům. Tehdy ho požádali, aby ohodnotil vojenský a hospodářský potenciál Švýcarska. Hitler si zahrával s myšlenkou, že se této malé země zmocní. A to z různých důvodů, pro které, jak soudil, by taková akce byla v jeho prospěch. Například Simplonský tunel a tunel Gotthardský by usnadnili Německu přístup k Itálii. Rovněž švýcarské měnové zásoby a nevelký, ale velice zkušený průmysl by také byly k užitku. Canaris podal vyjádření, v němž takový krok označil za bezperspektivní, hlavně kvůli švýcarským konexím v zahraničí a sympatiím, kterým se tam těšilo. Ve zprávě Hitlerovi zdůraznil, že horský terén by švýcarské armádě umožnil dlouhodobý odpor a že Švýcarsko má dosti velké zásoby na to, aby vydrželo vést válku nejméně 2 roky. Když se pak Němci ve Francii zmocnili švýcarských dokumentů, Canaris o tom Švýcary informoval. Výpovědi obou britských agentů, kteří v roce 1939 padli do rukou Sicherheitsdienstu po jeho úspěšné akci ve Venlu, nedal Heydrich Canarisovi k dispozici. Heydrich proto měl své důvody. Sicherheitsdienst i Gestapo se totiž domnívali, že trik se spiknutím v německé armádě, které si Heydrich vymyslel, má ve skutečnosti určitý pravdivý základ a že s tím má cosi co dočinění Abwehr. Nacistickým bezpečnostním službám však trvalo dalších 5 let, než skutečně našli něco, co se dalo přišít bělovlasému stařešinovi. Ještě dříve, než Canary se popravili, byl jeho Abwehr pohlcen SS a stal se pouhým oddělením,
Jehož činnost se omezovala na vojenské zpravodajství. Už dávno předtím, v roce 1942, Sicherheitsdienst odhalil zásahy Abwehru do záležitostí vnitřní tajné bezpečnosti. Avšak přes toto zjevné porušení vzájemné dohody Heydrich proti tomu nijak nezasáhl. Více mu vyhovovalo přihlížet a čekat. Plody konečného vítězství nad starým protivníkem mu zabránila sklidit jeho násilná smrt. Byla vyslovena domněnka, že Himmler a Heydrich se k sobě navzájem nechovali zcela upřímně. Při vzájemných setkáních, která až do května 1942 probíhala dosti často, se Heydrich omezoval na to, že svému šéfovi poskytoval nejnovější zprávy o činnosti a fakta. Nikdy se mu nesvěřoval se svými podezřeními nebo s probíhajícím pátráním. Bylo by zajímavé spekulovat, jak by asi reagoval, kdyby se dožil okamžiku, kdyby se dozvěděl o Himmlerově časné sondáži možností na uzavření míru. Pomineme-li skryté pikle Abwehru a jiných kruhů, o samotném Reichsführerovi SS Himmlerovi, navenek nejhorlivějším vůdcově zastánci, se má za to, že on sám poprvé začal uvažovat o nahrazení Hitlera někým jiným po prvních velkých německých porážkách v Rusku v zimě 1941 až 1942. V tajnosti si Himmler pohrával i s alternativními myšlenkami. Prostřednictvím právníka Langbena například prováděl zcela nezávazné sondáže v cizině. Nic nepodnikal. Možná, že čekal, až špinavou práci za vraždění Hitlera udělá opozice. V tom okamžiku by pak zasáhl a ujal se vedení jako vůdce, aby v Německu zajistil vládu zákona a pořádku. V den, kdy se Canaris poprvé po Heydrichově smrti setkal s novým šéfem nacistické bezpečnosti Kaltenbrunnerem, byli popraveni dva němečtí studenti za účast na údajném spiknutí, které se zrodilo na Mnichovské univerzitě. Tito mladí lidé byli sourozenci, bratr a sestra. Přišli o život, protože se zabývali podvratnou činností v rodišti nacionálního socialismu. Nejsou sice známy žádné podrobnosti, ale jejich intriky se jistě musely týkat něčeho vážnějšího než příslušnosti k jazzové skupině. Jazzové hnutí se v říši rozšířilo a nacistické úřady proti němu nikdy prakticky nezasáhly. Popravy ve věznici Stadelheim následovaly po soudním přelíčení a po obvyklé halasné tirádě předsedy lidového soudu Rolanda Freislera. Podle zpráv Sicherheitsdienstu a gestapa po těchto popravách v Mnichově došlo k nepokojům. Pokud jde o Freislera, později přišel o život za spojeneckého bombardování. Canarisovo setkání s novým šéfem RSHA se konalo 22. února 1943 v hotelu Regina. Kaltenbrunner admirálovi připadal jako obrovské, neohrabané stvoření s postavou alpského dřevorubce. Tváře měl křížem krážem poznamenány šrámy ze soubojů. Pohyboval se a mluvil pomalu a neobratně. Canaris se dopustil té neopatrnosti, že vyjádřil rozmrzení nad popravou v Mnichově, ale Kaltenbrunner dal najevo, že ta záležitost je mu zcela lhostejná. Canaris si uvědomil, že nejedná se žádným Heydrichem a omezil se na banální fráze o tom, jak užitečná bude jejich spolupráce a jak se na ní těší. Kaltenbrunner na to reagoval stížnostmi na jistého hraběte, který podle něho byl ve spojení s konzervativní opozicí v Rakousku, a na maďarskou zpravodajskou službu, kde podle Kaltenbrunnera byli samí známí anglofilové. Vzhledem k podezřením ostatních tajných služeb vůči jeho osobě a k tomu, že ho sledovali, je téměř podivné, že Canaris přes svou averzi k ním a svou obezřetnost často zval Kaltenbrunnera, Millera z gestapa a Waltera Schellenberga ze Sicherheitsdienstu do nového sídla svého Abwehru. Všichni tři hosté si byli dobře vědomi stále prekérnější situace svého hostitele. Nacistickému tažení směřujícímu k podkopání pozice Canarise a Abwehru a ke skoncování s nimi se dostalo podpory v prosinci 1942, kdy dva příslušníky Abwehru zadrželi na pražské celnici pro pašování měn. Není známo, zda se toho dopustili služebně či ne, ale gestapo a Sicherheitsdienst z tohoto incidentu začali dělat politickou záležitost. Himmler však na tento případ nijak nenaléhal. Třeba, že se jeho lidé stále ještě snažili získat další důkazy. K záchraně Canarise a Abwehru nijak nepřispěl ani případ Cicero. V jehož rámci se Abwehru a Sicherheitsdienstu podařilo vyrvat tajné informace ze sejfu britského velvyslance v Ankaře. Případ naopak nahnal další vodu na mlýn nacistické bezpečnosti, když doktor Erich Vlmehern, admirálův muž v Turecku,
přeběhl i se svou ženou k Britům. Prohlásil sice, že ho k tomuto činu vedly náboženské důvody, ale tajné dokumenty vzal sebou. Když zmizely i další osoby, z nichž některé patřily k Abwehru, vzrostla Hitlerova zuřivost. Z tohoto ohavného bordelu obvinil vůdce Canarise. Hitlerova milenka Eva Braunová měla sestru, která si vzala generála SS Feiglina. Byl to tento generál, kdo nyní nadhodil Hitlerovi, že je na čase, aby Abwehr začlenil pod SS. Hitler nařídil Himmlerovi, aby toto převzetí připravil. A v únoru 1944 Abwehr jako samostatná zpravodajská služba přestal existovat. Sám Canaris vydržel o něco déle. Přeložili ho na místo šéfa úřadu pro hospodářskou válku v Aich u Postupimi, zatímco rodinu poslal do Bavorska. Odpoledne 20. července 1944 mu do jeho bytu Schlachtensee zavolal plukovník Klaus von Stauffenberg, aby mu sdělil, že Hitler je mrtev. Mrtev? Křičel Canaris do telefonu. Proboha, kdo to udělal? Rusové? Canaris už měl spiknutí proti Hitlerovi pomalu dost a pociťoval pesimismus, pokud jde o jeho výsledek. A to nikoli proto, že by měl strach o sebe, ale nelíbil se mu nedostatek důkladnosti a prozíravosti, který u spiklenců pozoroval. Zdálo se mu, že soustředili veškeré úsilí na umístění nálože sestrojené s použitím ukořistěných britských výbušnin a jen velmi málo přemýšleli o tom, co nevyhnutelně bude následovat. V 5 hodin odpoledne volal Canarisovi další člověk, že Hitler atentát přežil. Když dorazil do úřadu, jeho zástupce mu ukázal připravený pozdravný telegram našemu milovanému vůdci u příležitosti jeho záchrany. Telefonát od statečného, ale milícího se Stauffenberga Canarisovi byl gestapem přirozeně odposlechnut a nahrán, což zase jen svědčí o nedostatku smyslu pro konspiraci, jímž se spiklenci vyznačovali. Když Canarise zatkli a dopravili do kanceláře Sturmbannführera SS Hoppenkottena, ukázali mu tam přepis onoho hovoru. Mezi zatčenými byl i jeden starý Canarisův kamarád, na kterého admirál den předtím náhodou narazil. Canarise odvedl Schellenberg přímo do poškozené budovy gestapa a Sicherheitsdienstu na Prinz Albert Straße, kde ho umístili v jedné z cel v suterénu. Dveře tam byly trvale pootevřeny vzhledem k častým leteckým poplachům. V chodbě postávaly ozbrojené stráže SS. Vězňové byli v mnoha případech spoutáni a na noc jim nasazovali želízka. Když některé vězně odváděli k výslechu, dveře všech ostatních cel se zavíraly a když nastal skutečný nálet, vězně spěšně odváděli do Himmlerova bunkru, protože byli všichni příliš důležití na to, než aby bylo možno riskovat, že při náletu přijdou o život. V krytu stáli v jedné řadě u zdi ob jednoho z SS-many. Za těchto stísněných podmínek se vězňové brzy navzájem poznali. Nacházeli se mezi nimi i lidé, kteří měli vysoké hodnosti a zastávali do té doby vysoké funkce. Generálové s rudými lampasy na nohavicích. K těm patřil někdejší velký finanční odborník Jalmar Schacht, dále Herbert Göring, bratranec říšského maršála, jeden soudce nejvyššího soudu, Arthur Nebe, dříve šéf kriminální policie. Mezi vězni byl také pastor Niemöller, známý kapitán ponorky v době první světové války, který se stal protinacistickým knězem. Jeho kázání pobuřovala režim už dlouho a Pumový atentát se jevil jako ideální příležitost k tomu, aby ho konečně vsadili do vězení. Jak Canaris poznával kdysi mocné osobnosti, které měl kolem sebe v okovech, cítil se poněkud vznešené společnosti. Byl tu dokonce i bývalý vojenský guvernér v Belgii, generál von Falkenhausen. Vězně udržovali při životě třetinové příděly v porovnání s příděly normálními a byli nuceni drhnout podlahy. Jeden SS-man na stráži na Canarise posměšně křikl, když si ho všiml při této ponižující práci. To jste si jistě nepomyslel, že jednou budete drhnout palubu, pane admirále. Plukovník SS Hoppenkotten vypadal humánněji než ostatní SS-mani, připomínal spíš státního úředníka v uniformě. Tyto gentlemanské způsoby odhodil, teprve když si uvědomil, že jeho výslechy nepřinášejí výsledky. Dalším vyšetřovatelem, jenž se tam občas objevil, byl zástupce Millera z gestapa, plukovník Panzinger. U výslechů se střídali také ještě 3 kriminální komisaři z gestapa. Jeden, který se jmenoval Starvicky,
Rád dával vězňům pěstí do obličeje, když se mu nelíbily jejich odpovědi. Noc co noc leželi vězňové na zádech na dřevěných palandách, pevně sevřeni v želízkách a obličejem otočeni k prudkým světlům, umístěným nad jejich hlavami. Měli zakázáno se odvrátit. Cely byly úmyslně přetápěny. Přes veškeré nepříjemnosti vězeňského prostředí Canaris zjistil, že se jeho nálada zlepšuje, protože spozoroval nedostatky vyšetřovatelů od Sicherheitsdienstu a Gestapa. Měli primitivní, nevybroušené myšlení, jemuž odpovídali i jejich metody. Duševně se mu vůbec nemohli rovnat. Jak vězňové, tak vyšetřovatelé věděli, že válka je skoro u konce. Vězňové se snažili získat čas, o což usilovali i někteří z jejich žalářníků, kteří si uvědomovali, že jejich zaměstnání jim zaručuje relativní bezpečí v týlu a snažili se, aby jim vydrželo. Himmler umístil jeden ze svých menších koncentračních táborů u Flossenbergu, poblíž starých bavorsko-českých hranic. Baráky byly dimenzovány pro 16 000 vězňů, nyní se jich tam však nalézalo 60 000. Většinu z nich denně vozili na práci do okolních kamenolomů a do lesů. V táboře byl betonový bunkr určený pro zvlášť významné vězně, takové jako byl Canaris. Bývalý rakouský kancléř Kurt von Schuschnigg, protektorátní ministr zemědělství, několik řeckých generálů a 14 důstojníků britského královského letectva. Bunkr byl rozdělen na cely. Obyvatelem cely číslo 21 byl plukovník Lunding, někdejší šéf dánské výzvedné služby, jenž tam objevil ve zdi škvíru, kterou mohl sledovat hrůzy, když se odehrávaly venku. Stal se svědkem asi 700 až 900 poprav, z nichž mnohé se prováděly oběšením na 6 lanech přivázaných k ocelovým kroužkům zasazeným do betonového přesahu střechy malého domku. O kousek dál se nacházelo místo, kam si odsouzenci museli kleknout, aby je mohli zastřelit ranou do týla ve stylu NKVD. Zatímco dva strážní SS-mani se k vězňům chovali hnusně, třetí se k Lundingovi choval docela slušně. Od něho si dozvěděl, jak se jmenuje čerstvý přírůstek na cele 22. Byl to Canaris, jeden z nejčarnějších a nejodpornějších zrádců, jak mu řekl přívětivý strážný. Lunding byl zrušen. Pamatoval si, jak Canaris dělal, co mohl, aby Dány uchránil před nejhoršími hitlerovými výstřelky. Protože snad cítil, že se blíží konec nacistického režimu, onen strážní ochotně předával vězňům psané vzkazy jejich spoluvězňů. Lunding se tak dozvěděl, že admirál dostává lepší stravu než ostatní vězňové. V březnu 1945 přijel do tábora vrchní vyšetřovatel SS. Když vyslýchal Canarise, procházel se s ním po dvoře. Nic nového však nevyzvěděl. V noci z 8. na 9. dubna 1945 se ve Flossenbergu za účasti plukovníka Huppenkotena konal staný soud, Sondergericht SS. Huppenkotten předsedal přelíčení z několika vězni, z nichž jedním byl Canaris. Toho už předtím při výsleších několikrát krutě zbyli a měl předažený nos. V 6 hodin ráno Canaris se s několika dalšími odsouzenci vyvedli na dvůr. Nařídili jim svléct se do naha. Pak je odvedli do nasvíceného dvorku, kde byli jeden po druhém oběšeni. SS-mani si pak odebrali do své kanceláře, snad aby vyplnili hlášení, a jiným vězňům nařídili těla popravených uklidit a připravit ke kremaci. Himmler doufal, že některých velmi důležitých zajatců bude moci využít jako kapitál pro vyjednávání se spojenci. Na Canarise se to však nevztahovalo, neboť toho věděl příliš mnoho. Po válce byl Huppenkotten západoněmeckými soudy pro tyto vraždy třikrát souzen a v roce 1955 za ně dostal 7 let ztráty na svobodě. Některé z velmi důležitých zajatců, kteří se toho dožili, odvezl koncem války Sicherheitsdienst z Flossenbergu, ale americká vojska je zachránila. Reinhard Heydrich vytvořil a vybudoval Sicherheitsdienst, výzvědnou službu nacionálně socialistického Německa. Od roku 1931 do května 1942 byl jejím pánem a hybnou silou. Jak jsme ukázali, Heydrich nebyl odstraněn proto, že byl šéfem Sicherheitsdienstu, ale z čistě politických důvodů. Stejným způsobem by možná některá spojenecká služba odstranila Bériu, kdyby Stalinův Sovětský svaz okupoval západní Evropu. Většina států, ne-li všechny, jež mají dosti velký státní aparát, si udržuje tajné bezpečnostní služby, avšak některé z nich se rozrůstají do rozsáhlejších rozměrů a nabývají zlověstnějších forem než ostatní.
Sicherheitsdienst se nikdy nedal srovnávat s britskou MI6 a ovšem ani s americkou kontrašpionážní službou existující v rámci FBI. Jeho jediným skutečným protějškem byl sovětský NKVD, od roku 1954 známější pod názvem KGB, který poněkud paradoxně rovněž vznikl jako lidová policejní služba, jak ji později také nazvali. To jest, aby chránila lid před pronikáním nepřátel. Přesáhla však tyto meze a začala dohlížet na veškeré obyvatelstvo a potlačovat je. Despotické režimy, které se v důsledku své samotné povahy necítí doma bezpečně, se o takovou policii opírají, aby si udrželi své pozice. Jak jsme viděli, byl příběh německé výzvedné služby za Hitlera do značné míry příběhem Reinharda Heydricha a Wilhelma Canarise, kteří byli velmi zajímavými a svým způsobem pozoruhodnými postavami v dějinách. Vždy to byl Heydrich versus Canaris, Sicherheitsdienst versus Abwehr, přičemž žádný z nich, ani jejich organizace, nerespektoval navzájem dohodnuté meze. Oba zasahovali do teritoria toho druhého a v obou případech to nevedlo k žádným vynikajícím výsledkům. Politické zpravodajství shromažďované Canarisem uvnitř Německa nemělo valnou cenu, nevedlo-li k nějaké akci. A vojenské informace hromaděné Heydrichem byly ve vší tichosti zakládány do regálu. Pokud jde o gestapo, to se pletlo do všeho a je možné se domnívat, že i do špionáže v zahraničí. Nákladná absurdita toho, že všechny tři nacistické služby pracovaly na vnitřní bezpečnosti, může například posloužit jako důkaz, jak zmateně měl Hitler zorganizován svůj režim. Vzpomeňme, jak gestapo jednou umístilo na italské velvyslanectví v Berlíně jako agentku obyčejnou kuchařku a nakonec ji využilo, aby vydíráním zapletlo do svých tenat jednoho z italských diplomatů. Je zapotřebí jasnějšího příkladu, abychom viděli, jak gestapo zasahovalo do pravomoci Sicherheitsdienstu. Svými zločiny a nelidskými akcemi se Reinhard Heydrich a celý jeho Sicherheitsdienst s některými jeho nadanějšími lidmi nechvalně zapsali do lidských dějin.